Ahoj, vítejte na mobilne.cz. V tomto videu se v krátkosti podíváme na první dojmy z nové Motorola Razr 5G. Začněme designem, protože tam se toho poměrně dost změnilo. Motorola Razr 5G si pochopitelně stále zachovává podobnou konstrukci, je to stále žiletka, která vypadá cool, když s ní voláte, nebo kdykoliv, když ji zaklapnete. Nově si ale můžete všimnout, že záda už nemají takový matný, broubkovaný povrch, ale už takovou to klasickou lesklou úpravu. Zároveň se čtečka otisků prstů, která dříve sídlila tady na přední straně, přesídlila právě na záda, kde se skrývá tady v tomto logu výrobce. No a Motorola také zapracovala na samotném kloubu, takže nově by měla být tady tato 5G verze o trochu lepší z hlediska vlastně kvality zpracování toho kloubu, když to tak řeknu. Zároveň tady vlastně neslyšíte už ani mírné vrzání, ale pořád můžete slyšet, že se tady vlastně ten displej zasouvá, takže kdykoliv, když Motorola Razr ohnete, tak vlastně dochází k tomu, že ta spodní část displeje se zasouvá tady do brady. Co se ale nezměnilo, je vnitřní displej, ten má stále uhlopříčku 6,2 palců, využívá technologii OLED, no a má také identické rozlišení. Displej při i takto krátkém používání je zcela dostatečný, má pěkné podání barev a v podstatě k němu nemám co vytknout. Když se na něj díváte takto zepředu, tak si můžete všimnout takových šmouch, ale je to vlastně vlastnost toho panelu. No a zároveň, když vlastně ten displej ohnete, tak pochopitelně je tady viditelný ten ohyb a zároveň si můžete všimnout, jak vlastně ten displej se ukrývá tady pod tu bradu. Když se naopak díváte na telefon takto, v tom plně otevřeném stavu, tak vlastně ten ohyb tady v podstatě není vůbec viditelný, což je rozhodně dobře. No a na vnější straně nechybí takzvaný Quick View Display, opět stejné rozlišení, stejná velikost, no a nově tady máte vlastně díky spolupráci Motorola s Googlem o trochu více možností, takže můžete přímo tady z tohoto malého displeje spouštět aplikace, můžete tady odepisovat na zprávy, můžete si tady číst notifikace a v podstatě spoustu věcí můžete vyřídit, aniž byste Motorola Razr 5G otevírali. No a Motorola 5G je 5G právě proto, že uvnitř najdeme procesor Snapdragon 765. Což znamená, že máme nejen 5G konektivitu, ale také více výkonu. Důležité je tady zmínit, že je doplně 8 GB operační paměti a také 256 GB úložiště. S paměťovkou tady opět nepočítejte, na druhou stranu už máte možnost využít klasickou nanosimku, protože tady na spodní straně nově najdeme slot pro nanosim kartu. Zároveň si můžete do telefonu klidně nainstalovat eSIM, no a tady dole si také můžete všimnout hlasitého reproduktoru nebo USB-C konektoru, protože tady tento telefon lze nabíjet výkonem až 15 W. Zároveň dodám, že se mírně zvýšila kapacita baterie, a to ze zhruba 2500 mAh na 2800 mAh, takže si myslím, že by Motorola Razr 5G stále mohla vydržet zhruba jeden den. Další novinkou je hlavní snímač, který má 48 megapixelové rozlišení, zároveň má nízkou clonu f1.7, takže by měl fotit poměrně slušné snímky i třeba za zhoršených světelných podmínek nebo v noci. No a uvnitř najdeme poté druhý selfie, tentokrát tedy už opravdu selfie fotoaparát, tady nad displejem, který má 20 megapixelové rozlišení a skládá 4 pixely do jednoho, takže by měl lépe fotit opět třeba za zhoršených světelných podmínek a můžete je využít třeba pro nějaké videokonference. Toto jsou naše krátké první dojmy z nové Motorola Razr 5G. Stále je to opravdu krásný, elegantní telefon, který se vám naprosto pohodlně vleze do kapsy a rozhodně je to velká stylovka. No a v budoucnu, tedy zhruba za několik dní, se můžete těšit na naši podrobnou recenzi, kterou klasicky najdete na mobilne.cz. Já vám děkuji za pozornost, mějte se pěkně a uvidíme se příště. Zatím ahoj.